super akce, den brankářů, oranžoví šílenci, pořádá to Jíchovci, Just for Keepers, CZ. Máme tady opět letos přes 100 brankářů z celé republiky, 108, teďka po odláškách nějaký, takže přesný počet je 108. Je to fantastická prostě věc, kdy vidět pohromadě přes 100 mladých brankářů, je fantastický a myslím si, že vůbec každý říká, že nejsou děti, kteří nechtějí hrát fotbal, nechtějí do brány, a tady to je pravý opak. Baví mě chytat, rád dávám góly, ale taky jsem v bráně, normálně hraju útok ve fotbale a přišel jsem si sem zasoutěžit. Jako zlepšit by jako se mohlo střelit a přišel jsem sem, protože prostě jsem chtěl, protože mě to tady baví a přišel jsem, aby jsem mohl pozbuzovat moje kamarády z florbalu i z fotbalu a to je všechno. Že moc hezká akce, dobře uspořádaný, spoustu kluků, dobrý, že se potkají za soutěže, zachytají si a za mě jako skvělý nápad a jsem rád, jako, že vidím, že to takhle hezky funguje, takže za mě jedině pěkný. Především, na co jsem se nejvíc těšil, tak je malování na obličeji, ale ještě jsem se k tomu nějak nedostal, protože nevím, kde to je. Co je tady nejzajímavější, tak je to tady za náma JFM Koutek pro děti, které nesoutěží a můžou se sportovat.